Přerušujeme debatu kvůli mimořádným zprávám. Je tu hlídka Britney. Průběžně vás informujeme o novinkách Britney Spears. Britney, ale jemu MTV, jedu DMT a mám velký deal. Tu kolem baráku usetím drogy, vykopnu dveře jak LAPD. Akci srandy plnej bágo, fresh, flash, mizách, Britney nágo. Všude se Beers, ve jménu Spears, půjku ke fany asi jako mádo. Media na studio, tohle je varna, pošoulí tej částky tučný jako fana. Vždycky jsem chtěl být nahodná jak Britney, asi proto to klopím jak 10 armád. Toxický večer, mám ilegal rytmy, vydrž jak Amy na tahu 4 dny. Nahodím sen a konečně zarvu hned se budím se spání. Co to je bylo? To si vážím. Ty pičo. No zdravím chlape, jste schopný koupit titán? No, nechci. Jo. Já jdu, jdu mě to pustit. jedno. Dáš mi tu ganu, Pášit, čere, na mě prašáky, je se Jožin, spážin, nočálem se blíží. Jožin, spážin, Pojď si se blíží, jo.